Jmenuji se Honza Černý, studuju design oděvu na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně a snažím se dělat dobré hadry asi, o to jde. S oděvem jsem byl konfrontovaný už asi od základní školy, ale to neznamená, že bych ho nějak moc prožíval nebo nějak moc sledoval. Na střední škole jsem si založil modní blog, asi jako každý, a snažil jsem se nějak víc sledovat dění okolo módy a vyvrcholilo to tady potom ke konci střední školy, když jsem se pojat na Prague Fashion Weekend, a to byl pro mě asi zlomový moment, kdy jsem se rozhodl, že chci pracovat v tomto odvětví. Na střední jsem měl blog a točil jsem i nějaké vlogy, ale teď už se asi necítím úplně na to se k tomu vracet. Chci se soustředit hlavně na moji oděvní tvorbu a na věci okolo toho, kterým teď asi věřím nejvíc. Já jsem přemýšlel už delší dobu o tom, že bych se možná vrátil k tomu blogování, ale ve smyslu právě asi psání o módě a o módních akcích. A asi bych to ale už nedělal pro svůj blog, ale pro nějaké portály. Co se týče českých návrhářů, tak občas vnímám takovou tu sázku na jistotu, kdy jde hlavně o to samozřejmě prodat své věci. A jelikož trh je tady hrozně malý a je to celkově malý rybníček, tak se ani nedivím, že sází na věci, které fungují. Ale myslím si, že minimálně na přehlídkách a na velkých akcích, které se tu konají, jak v Česku, tak na Slovensku, by se měly prezentovat i věci možná někdy víc vizuálně zajímavější, než potom ty, které jsou v policích v obchodě. Já pocházím z Jižní Moravy a tam jsou ty kořeny a tradice a historie opravdu bohaté. A tak mi přijde škoda toho nevyužít, když je to vlastně součást mě. Takže v posledních 2 kolekcích se vlastně objevily odkazy na historii, na tradici mého okolí, tam, kde jsem vyrůstal. A myslím si, že to je nevyčerpatelný zdroj inspirace, protože vždycky se dá najít něco nového a dá se to pojat jinak. Nemám rád asi, když se pracuje s těmi historickými odkazy nějak prvoplánově, nebo že prostě když máme nějaký vzor, tak ho lupneme na oděv a tím to končí. Baví mě to promýšlet asi trošku víc. Mít tam i ty odkazy nějakých stejných pocitů z toho oděvu nebo něco takového. V mojí kolekci kamufláž jsem vytvořil třeba kroje odvedenců na vojnu, ale už to samozřejmě nemá skoro nic společného s tím původním oděvem, ale chtěl jsem asi vystihnout takovou tu podobnou náladu, podobnou atmosféru toho, když odcházeli mladí kluci úplně naivní, možná někdy na vojnu. A zase jsou tam na to použity třeba jiné prvky a jsou tam samozřejmě nějaké fragmenty z té historie. Co se týče tvorby kolekce, nebo když vytvářím novou kolekci, tak mě hrozně baví celý proces. A když bych na to měl ty možnosti, tak moc rád půjdu od úplného začátku, vytvořím kolekci pro show a potom z toho rád vytvořím ready to wear, prostě kolekci, která se bude prodávat v obchodech. Samozřejmě podmínky jsou trošku jiné, takže teďkom to zatím ne úplně končí, ale hlavní část mé práce je práce asi na kolekcích, na přehlídky. A potom, když se něco naskytne, tak z těch kolekcí vycházím právě pro tvorbu zakázek nebo pro tvorbu ready to wear věcí. Přesně to by mě bavilo. Vzít si ty nosné prvky každé kolekce a z té potom vytvořit nositelnější věci v materiálech, ve kterých se třeba lidé budou cítit mnohem líp samozřejmě, protože tady tahle kolekce je hlavně na mono. Použít ty detaily, které tam jsou, použít nějaké ty nosné prvky, které tam jsou, ale přizpůsobit to přesně tomu každodennímu nošení. To by mě moc bavilo a tak to v podstatě má i fungovat. Že jo? Když jsem dělal ty kolekce inspirované právě tradicemi, tak co se týká materiálu, samozřejmě jsem si zjistil, co se z čeho vyrábělo, jaké byly tehdy materiály. A to je kapitola sama pro sebe, to je inspirace na jednotlivou kolekci novou, ale já si většinou trošku přizpůsobím a dívám se spíš na to, jak to působí i na mě. Dávám tam asi ten svůj vklad tady v tomhle hodně a samozřejmě taky v tom, co je v nabídce zrovna, protože pro mě je taky důležité to, co zrovna najdu. Že jo? Takže materiály respektuji, ty, ze kterých to bylo, ale třeba respektuji ty jejich vlastnosti, že nepoužiju třeba úplně stejný materiál, použiju, který se chová podobně a tak dále.